Zdravím vydátoře na pivo, opět z Akademie věc z geofyzikálního ústavu, nebo je to vlastně z geofyzikálního ústavu, z Akademie věc. Výborně, geofyzikální, gauč Akademie věc a zdravím Kačovičem tentokrát a Vladislavem jako tak většinou. A tentokrát budeme řešit trošku opožděně, ale vlastně ne moc. Parker Solar Probe, nebo Solar Parker Probe, nebo Parker Solar Probe. Jednu z nich, ano. Což je sem, která vlastně letí ke slunci. Dá se to tak říct, letí ke slunci a míří tam, aby se tam tak trochu usídlila po velice dlouhých elektrických drahách létala okolo slunce ještě dlouhý roky. Takže se v podstatě není pozdě, protože ty nejbližší přiblížení nás čekají zase v roce 2024. Právě, ona startovala, myslím, po 2018. Ne. Ne, v srpnu. 12. srpna. Jo, ona se tím srpnu až dopadu, ale myslím, že nějak jako v prosinci nebo v lednu byl to první větší ten první rekord, řekněme. Tam navedení na tu odpovídající dráhu je trochu složitější, protože pro pozorování slunce si nemůžeme vybrat úplně libovolnou dráhu a cílem je dostat se hodně, hodně blízko. A tak se muselo využít různých gravitačních praků a vzájemné polohy planet, abychom se dostali, a my, kolegové NASA, aby se dostali do situace, v které chtějí být a v které jim bude umožňovat měření, který zatím žádná z těch sond neudělala. Ale se jako i hodí, co to vidět jako z různých polků, nebo ne? Jako. No, Parker Probe bude sice pořád s nějakou odchylkou od roviny ekliptiky, ale pořád je v té klasické rovině pod nějakým úhlem, tak aby to třeba viděli do jiných zeměpisní šíře. No. Nicméně to není nějaká super ujetá oběžná dráha. A to vlastně jako, čím vám to bude? Jako je super, že Parker Probe teda jako bude jako hodně blízko slunce, asi jako nejbližší sonda jako v historii, až tam ten jako, vlastně myslím, že je nejbližší sonda v historii. Myslím, že už zaznamenal jeden z těch blízkých průletů, takže se už testovala ta odolnost vůči vysokým teplotám, protože jakkoliv se to nezdá, tak to slunce fakt hřeje. Víc zvenku než zevnitř. No. A to je třeba jedna z věcí, kterou je potřeba jako zjistit, jak vlastně funguje sluneční korona a ty vrchní vrstvy sluneční atmosféry, proč tam dochází k některým neúplně dobře popsaným jevům, protože ta, jak už bylo naznačeno, povrch slunce je o něco chladnější, vlastně o dost chladnější než ta sluneční korona. Což je takové paradoxní. Což je trochu paradoxní. Jsou proto určité interpretace na základě nějakých simulací a dosavených pozorování, ale jak to tak běžně chodí, čím víc dát, tím lépe. A tím spíš, pokud jsou ty data přímo z toho daného místa. No, takže in situ měření je pro heliofyziky, tedy fyziky, kteří se zabývají sluncem, skvělý sen. Tak tak 2024 můžeme očekávat, že budeme jako vědět víc, anebo budeme pod tím se pozadat jako další. Já myslím, že jako nevíš, samozřejmě, protože nemáš to šalou kouli. Jako. No, to ale bylo hodně super, protože jsi třeba tohle to naplánoval, jak budu psát články. Já bych si tohle to naplánoval třeba nevím, sázení. A dovolenou. No, nebo, jo. Faktem je, že kromě Parkeru se ke slunci chystá taky evropská sonda, konkrétně Solar Orbiter, na tom se pracuje opatro výš, tam pracovalo u nás na oddělení kosmické fyziky a ta startuje v roce 2020. No a kromě Solar Parker Probe, no Parker Solar Probe, mimochodem k tomu se vlastně váží taková historka, oni tomu říkali jenom Solar Probe a potom, co se Evropa přišlo z vlastní, tak hledali rychle pojmenování. Tak nakonec se to rozdělilo, že Američané mají Parker Solar Probe a Evropané mají Solar Orbiter. No, a teď jsme našli nějaký fyzik, který se zabýval sluneční fyzikou. No, speciálně Parker se tou sluneční fyzikou zabýval, když se to jmenuje právě po něm. Solar Orbiter se to jmenuje, protože to je hodně daleko od slunce. A Evropa šla tou sluneční cestou. V případě té evropské sondy to má takový jako speciální náboj, protože pro nás jako Čechy je to atraktivní kvůli poměrně velké české spoluúčasti. K té sondě mělo co říct, nebo ruku dílu přiložilo
docela dost lidí, jak třeba tady, patrovíš nad náma na oddělení kosmické fyziky, se vyvíjí jeden z přístrojů, který bude měřit vlastnosti právě slunečního větru. Tak i další přístroje mají českou účast, tak je to 4 z 10, což je, myslím, jako neopakovatelný, nebo zatím bezprecedentní? Ano, přesně tak, bezprecedentní úspěch. Doufáme, že je opakovatelný. No, to by bylo, to bylo super, kdyby se to zase někdy povedlo nějaké jiné sondy. A Solar Orbiter zamíří ke Slunci o něco později, v roce 2020. A o to později se dostane na ty odpovídající oběžné dráhy. Zajímavostí pak je, že on vlastně na rozdíl od Parkeru zamíří mnohem pod větším sklonem k té rovině ekliptiky, takže vůbec poprvé uvidíme ten polární region, to znamená jak severní, tak jižní pól Slunce ve svojí celistvost. Je fascinující, že tak dlouho už Slunce zkoumáme, vlastně jsme nikdy neviděli, jak vypadá jako jeho severní pól nebo jižní pól. A nejlepší na tom všem asi bude pak skutečnost, že tam budou dvě podobné sondy, takže budeme moct přesnit. A to je velká výhoda. No, takže uvidíme, jestli nám měří nějaká jiná data, nebo jestli vlastně bude probíhat jako tuhý konkurenční boj o ty objevy, kdo jako dřív publikuje studii popisující. No, jako jestli se nám počíní v Evropaně a... Přesně tak. Já trochu doufám v to, že spíš bude docházet k nějaké hlubší spolupráci a... Tak to všichni asi jako většinou věří v jedině světě, no. Takže vzhledem toho potrženo máme si na co těšit a Slunce se toho bude dít v blízké budoucnosti docela dost. Ale tak počkáme si, že jo, jako, tak jako... jestli prostě Solar Parker Probe bude mít ten nejbližší 2024 nebo 2025 zhruba a jestli ten evropský teda bude od velkého popoždění, tak to bude asi jako od velkého opoždění. A opět prostě jako tradičně, jako vždycky ve vesmírném výzkumu, se bude prostě potřeba úplně jako trpělivostí a nevím, čokoládu nebo prostě jako to, jak, čím si to obrňuje. No my se obecně obrňujeme kávou a další prací. Vždycky je co dělat, protože to nikdy není, že bychom pracovali na jedné misi a když nám sonda odletí, tak takhle dáme ruce za hlavu, čekáme, až tam za ty 4 roky doletí, ale už se dávno pracuje na nějakých dalších projektech, takže už teď máme tady nachystány experimenty nebo vývoj přístrojů pro další mise, jako je třeba JUICE, což je mise k ledovým měsícům Jupiteru. A k několika dalším zajímavým projektům, které nám se řeknou víc, nejen o nejbližším okolí naší planety. Tak, takže se máme na to, že se jako příštích mnoha dílech. Určitě. Příštích pár let pravděpodobně jako bude se tady, se můžu potkávat jako tady. Určitě se můžeme potkávat. Dobře. A je na co se těšit. Ne. A já děkuji za to, že jsi tady probral Solar Parker Probe a snad třeba příště i někdy i ten Solar Orbiter. A kolik se zatím k poslednímu dílu a to můžeme nahrát, protože jsme s tím měli komplikace, takže se třeba se tak, jako, se tak stává. Pokud bych poskakoval po další, tak jde proč. Jo, je to složitý. Hele, a zatím čusbus a vidím se za týden. Mějte se. Thank you.